Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dneska máme 9. září 2018. Je to tak, Vladimíre? 9. 2018. Tak. A my se podíváme v první zprávě na to, jak se potkal Zeman se Schwarzenbergem. Bylo to v Lánech a zapálili Masarykovu vatru. Prezident Miloš Zeman dnes v Lánech, tedy včera, protože to bylo 8.9. na Kladensku, zapálil Masarykovu vatru k 81. výročí úmrtí prvního československého prezidenta. Spolu se Zemanem položili louče k ohništi čestný předseda TOP 09 a Zemanův někdejší rival v prezidentské volbě Karel Schwarzenberg, lánský starosta Karel Sklenička a dobrovolní hasiči. Zapálení vatry předcházel pietní akt u Masarykova hrobu na Lánském hřbitově. Akce se přímo na hřbitově účastnilo zhruba 50 lidí, mezi nimi například Schwarzenberg. Kolem hrobu stály mladí dobrovolní hasiči s hořícími loučemi. Další symbolicky střežili vchod na hřbitov. Při vzpomínce zazněla mimo jiné i oblíbená píseň prvního prezidenta Ach, synku, synku. Podotýkám, že tato akce byla obnovena v roce 2001, protože několik let se to jaksi nedrželo za jiného režimu. Tak za minulého režimu se nedivím, ono se to nedrželo ani po listopadu, říkám 10 let, skoro 11 let, ale mě zaujala na této zprávě jiná věc. Jestli pak se si, vážení posluchači, někde v mainstreamu slyšeli informaci o tom, že jsme včera měli výročí úmrtí prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Máme všude jeho sochy. Není snad jediné město v republice, kde by nemělo ulici Masarykovu nebo Masarykovo náměstí, to je samý Masaryk Masaryk. Přičemž se jeho odkaz, jeho životní dílo a jeho sen Československá republika rozpadlo. To se na něj nebralo ohled. A dnes se o něm skoro vůbec nehovoří. Je pravda, že do Lán přijeli stovky lidí. Takže lidi si to pamatují, ale mainstream vůbec. Bylo lidí mnoho. Ano. Ovšem samozřejmě náš mainstream, jaksi, to se nehodí. To není 21. srpen. Přesně tak, aby mohli kydat hnůj na současnou Ruskou federaci, když 21. srpen provedla vojska pěti států Varšavské smlouvy a byl to Sovětský svaz. Já si jen tak maně vzpomínám, že před 89. rokem samozřejmě také lidé chodili do Lán na hrob Masaryka a byli hlídány. Ano, byli hlídány státní bezpečnosti. Ano, já jsem tam teda nikdy nebyl, protože to bylo ode mě z ruky trochu, ale připomínali jsme si, jak narození 8. března, tak i to datum úmrtí. Tak, tak. Podíváme se na senátora Ivo Valentu, mimochodem majitele Parlamentních listů, co říká o vodáctví, které se kriminalizovalo. Vodáctví je o zábavě, ne o pokutách. Jednoznačně vítám podporu poslanců návrhu na dekriminalizaci konzumace malého, a to zdůrazňuje, říká, množství alkoholu vodáky. Každý, kdo byl někdy na vodě, dobře ví, že jedno či dvě piva osvěží, ale rozhodně neuškodí. Není to o nezřízeném pití, ale o normálním přístupu k životu, kdy zábava a relax mají být tím, čím jsou, a ne buzerací a pokutománií. Policisté by se rozhodně měli zaměřit na něco úplně jiného, na jevy, jež jsou pro naši společnost opravdu nebezpečné. Pokud někdo na lodi způsobí škodu, nese za ní odpovědnost tak jako tak, stejně jako za svůj život a zdraví. Pokud návrh projde sněmovnou, v Senátu jej určitě podpořím, řekla, a pokud nikoli, budu i nadále prosazovat náš vlastní návrh, který projednáváme v současnosti ve výborech v Senátu a kterým zmírníme zákon, který by měl být právě který by zlehčoval ty dopady a to hlídání cyklistů rovněž na určitých typech komunikací.
Takže i jedná se tam i o cyklisty, kteří, když si dají pivo a nejsou přímo někde na hlavní silnici, ale třeba v lese si jedou, tak oni tam mohou být také pokutováni. No, nejenom mohou. Já jsem zažil několikrát, že nás známe takové cyklistické trase, nebyla to stezka, protože ty stezky se budovaly později a jsou nesmyslné. Byla to nádherná cyklistická trasa, která vedla od soutoku Jizery Slabem proti proudu Jizery lesem po lesních cestách. Občas se křížovala taková nepoužívaná, velmi málo používaná silnice, která nikam nevedla, ta vedla jenom do Káranských vodáren. A tam byla jedna velmi známá hospoda, kde ti cyklisté v letě, když bylo vedro, tak kde po zhruba 30 kilometrech podle toho, jakou trasu si vzali, tak se tam zašli najíst a dali si to pivo. Dvakrát jsem tam zažil, že tam přijeli policajti a dávali dejchnout a dávali pokuty a dokonce vyhrožovali těm cyklistům, kteří si dali pivo, že jim seberou řidičáky. Jo? Ale jinou věc, Soňo. Pamatuješ, co jsme volali a ty davy na náměstích, co volali počátkem listopadu nebo po 17. listopadu 89? Svobodu, svobodu. Podívejte se, jakou jsme si vybojovali svobodu. Co není zakázáno, je povoleno. Nesmíme si na kole dát pivo, nesmíme si u piva v hospodě zapálit. Když jde člověk z nějakého fotbalového zápasu, kde si dá nějaký to pití a potřebuje si odskočit, tak to stojí 500 korun, když ho chytnou měšťáci a oni se na to soustředují. Když si v létě sedneš se sousedy nebo s kamarády venku, a tak pouze do 10. Do 10, přesně tak. Takže já se ptám, vážení, je to svoboda? Není. My jsme tady zotročováni neustálými zákony, které si nejenom vymyslí Evropská komise nacistická nebo fašistická spíše, ale i naši politici proti nám, proti lidem. V další zprávě se podíváme do Chemnicu. Připomínám, že už několikrát jsme tam byli a informovali jsme o tom, co se tam děje, co tam probíhá. A kromě občanů, kteří tam demonstrovali, tak tam byli i ozbrojenci, takový zakuklenci, kteří napadali některé lidi, dokonce bych řekla, že to právě oni vyvolávali konflikty s imigranty. A já vám teď přečtu zprávu, která je právě zavádějící a je to o tom, jak se dá všechno zmanipulovat. Z týdnu. Týden. Jasně, takže pozor, mainstream. Manipulační. Košer podnik terčem útoku, vypadni z Německa, ty židovská svině, se píše v titulku. Saský minister vnitra i šéf německé ústřední rady židů ostřeně odsoudili srpnový útok na košer restauraci ve městě Chemnitz, která se odehrála během jedné z mnoha demonstrací proti přistěhovalcům. Informovali o tom ve čtvrtek agentury DPA a AP. Demonstrace proti migrantům a akce, které se vymezují proti rasismu a pravicovým radikálům, se v Chemnitzu konají od konce srpna, kdy byl ve městě zavražděn mladý Němec. Z činu je podezřela trojice přistěhovalců. Informace o útoku na košer restauraci Shalom, který se odehrál 27. srpna, se na veřejnost dostali teprve tento týden. Majitel restaurace Uwe Dziubala popsal, že na jeho podnik zaútočila skupina asi 10 maskovaných lidí, kteří vykřikovali antisemitské urážky jako vypadni z Německa, ty židovská svině, a házeli na podnik kameny, lahve i kus ocelové tyče. Majitel byl lehce zraněn. Podle saského ministra vnitra Ronalda Wellera šlo o zbabělý a odpudivý útok a lidé by měli vnímat takové násilí vůči židům s velkým znepokojením. Vyzýváme všechny, aby se tomuto antisemitskému konání postavili už v zárodku, řekl ministr po sobotním setkání s majitelem restaurace.
Šéf Ústřední rady židů Josef Schuster zase zdůraznil, že po útoku na židovskou restauraci je nutné věci nazvat pravým jménem. Podle něj události z posledních týdnů ukázaly, jak hluboce je v postiženém regionu zakořeněný problém s pravicovým extremismem. Pokusy o usmíření a neschopnost distancovat se od krajně pravicových populistů hraje těmto silám do karet, citovala Schustra agentura AP. Tak Vladimíre, toť všem. Tak když se snažil ovládnout Německo takový knírkatý malíř pokojů, mimochodem on taky docela maloval a nemaloval špatně, to jsou jenom keci, že byl špatný malířem, není. Dneska jsou ty Hitlerovy obrazy velice ceněné. No tak ne kvůli kvalitě, ale kvůli tomu, že maloval Hitler. To je asi jako s gotovými obrazy. A takže, ale on, já jsem viděl některé jeho obrazy a nebyly špatné. To je jedno. Ale on se potřeboval vypořádat s opozicí, především se sociální demokracií, domluvím už vůbec o komunistech. Určitě si budete ze školy pamatovat jména Roza, ježišmarja, jak už vidíš, já si nepatřil taky Lucembursku. Luxemburgová, no, nebo tak nějak. Roza Luxemburg. Jo, a Ernst Thälmann, toho si pamatuju. Tak s tím se potřebovali vypořádat, to tak co udělal? Jednotky, převlečené jednotky SA, maskovaní jako dělníci, tedy jako členové sociální demokracie a komunisti, tak zapálil na několika místech říšský sněm a obvinil z toho právě tyto skupiny, aby je mohl pronásledovat. Takže ty maskovaní lidi používají stejnou taktiku. Jsem přesvědčen o tom, že to byli členové, nasazení členové Antify, která je teroristickou organizací, a oni... Která tam figurovala. Tam figurovala, figuruje, neustále tam je, a snaží se vyvolávat, jak je jejím zvykem, protože to je fašistická organizace a tak se snaží vyvolávat rozruch a takovéhle věci. A přesně je to na objednávku právě těch vládních činitelů, kteří dokáží nařídit své policii, aby před migranty, kteří zapalují auta, vyrabovávají obchody, ničí na co přijdou, aby před nimi utíkali, ale na pokojně demonstrující v Chemnicu, kde tam chodí na ty demonstrace třeba rodiny s kočárkama, s dětma, s kočárcích, to nejsou žádní extremisti, to jsou normální rodiny, tak proti ním používá obrněnou techniku s těmi štíty, ty vozidla obrněná, vodní děla, slzní plyn, obušky a na vlastní lidi si troufají. Na migranty nesmějí. Že mi to připomíná rok 69. No, já jsem taky měl v roce 69, jeli to na zádech. Ano. Já se taky. Když jsem les pod špičkami transportérů, oteček. Ano. A tam stáli vojáci a policajti a mlátili nás, jak jsme tam vezli. A najížděli do lidí. Je to úplně stejné, přesně tak. Ale tady o tom židovském podniku, když se podíváte na fotky Antify, tak všichni mají ty kapuce a všichni jsou, někteří mají i šátky přes obličeje, jsou maskováni, aby nebyli poznat. Když se podíváte na ta videa z toho Chemnicu, tak ti takzvaní extremisti a pravicoví radikálové, jinak rodí, teda lidé starší a tátové a mámy od dětí, tak ty se nemaskují, ty chodí s ohranými tvářemi. A já jsem v té zprávě, protože jsem ji četl také, tak on tam psal, že tam právě přišli maskovaní, zakrytí. Takže, vážení, to byla provokace Antify. Přesně. Nic jiného než Antify, aby se toho mohli ty vládní protilidoví činovníci, politici, nebo jak bych to nazval. V Německu mohou chodit za kuklenci? Co německá dokonalá policie? No právě. Slahává. To jistě, že jo. Nestíhá. Ona nesmí stíhat. Tak.
Podíváme se, zůstáváme v Německu, podíváme se teda na smrt dalšího Němce. Německá policie zatkla v noci na neděli, ve městě Ketten v Sasku a Nhalsku dva Afgánce podezřelé v souvislosti se smrtí 22-letého Němce. Informovala o tom agentura DPA. Podle listu Mitteldeutsche Zeitung pitva ukázala, že příčinou úmrtí mladíka byl srdeční infarkt. Server listu Die Welt předtím psal, že muž utrpěl krvácení do mozku. Úřady ale dosud okolnosti úmrtí neoznámily. Agentura DPA napsala, že incident v Kethenu se odehrál na hřišti, kam přišli tři muži z Afghánistánu společně s jednou těhotnou ženou a dohadovali se, kdo je otcem jejího dítěte. Ke skupině později přistoupili dva Němci. Zatím ale není jasné, co se mezi muži přihodilo a proč vznikla potyčka. Policie zatkla dva Afgánce, které podezírá v souvislosti se smrtí člověka. Třetí ze skupiny Afgánců zatím podezřelý není. Na hřišti, kde muž přišel o život v neděli, lidé z města i místní politici zapalovali svíčky a pokládali květiny. Zástupci církve vyzvali lidi k rozvaze. Mohu jen doufat a apelovat na to, aby se násilí neoplácelo násilím, citovala DPA místního faráře Lothara Scholze. Ve městě Chemnitz, nedaleko českých hranic, se od konce srpna demonstruje stále v reakci na smrt Němce. Z níž je podezřelá trojice přistěhovalců. Tak ano, budou tam ještě další, jsou je to den co další den. Demonstrace. Je to den co den. No ale co říkáš na to, tak to je, mně to přijde skoro jak pohádka o je to výsměch. Sněhurce. Je to výsměch, aby 22-letý kluk zemřel na infarkt, když ti Afgánci už zaútočili noži, to se psalo zase jinde, a zřejmě ho bodnou do hlavy a tak dále. No ale samozřejmě německá oficiální scenzurovaná místa prohlásila, že v podstatě se vůbec nic nejednalo, že ten člověk 22-letý kluk umřel na infarkt. Vždyť je to směšný, to je výsměch všem Evropanům bílé rasy. Vážení, pokud se ta opravdu teďka jsou, dneska byly volby ve Švédsku, já ještě výsledky nevím, ty se dovíme až zítra, ale já... Aha, také zprávu. Samozřejmě. Tak to nechám až na tu zprávu. Dobře. Ano, a já to zase nechám a zůstaneme u Afgánců. Atentátník zaútočil na procesí v Afghánistánu. Lidé oslavovali legendárního bijce Rusů a Talibánu. Nejméně 7 lidí přišlo dnes o život a dalších 25 bylo zraněno, když se sebevražedný atentátník na motocyklu v afgánském hlavním městě Kábulu odpálil. Incident se stal v blízkosti procesí, jehož účastníci si připomínali zavraždění legendárního protisovětského a protitalibánského vojenského velitele Ahmada Šáha Masúda v roce 2001. S odkazem na vládní zdroj o tom informovala agentura Reuters. No a já už teď klidně můžu říct, že to byl samozřejmě talibánec, který se tam odpálil. Něco stejného jako v případě našich vojáků. Jako, jenom dodám, je to ten Talibán ovládá už dokonce to vydali i mainstreamové agentury ze zahraničí, ze Spojených států už ovládá 80%, plných 80% Afghánistánu. Takže ten loutkový režim proamerický se drží jenom v okolí hlavního města, tam, kde jsou ty vojáci. Já tady mám ještě jenom k tomu takový dodatek, že na pozadí blížících se říjnových parlamentních voleb v Afghánistánu a sílící rivalitou mezi afgánskými etnickými skupinami letošní vzpomínkový den na Masuda vyvolal v Kábulu napjatou atmosféru. Policie zablokovala preventivně hlavní silnice a byl dokonce zneškoděn další atentátník sebevražedný. Charizmatický velitel Masúd stál v čele odporu mudžahídů proti sovětské okupaci země v 80. letech minulého století a poté proti hnutí Talibán. Během 5 let jeho vlády od roku 96 minulého století do roku 2001 zavražděn byl
dva dny před útoky z 11. září 2001 v USA, k nímž se přihlásila teroristická síť Al-Qaida. Ty vedly Washington ke spuštění rozsáhlé vojenské operace v Afghánistánu, která Talibán zbavila moci. Uvidíme, na jak dlouho. Jak jsem už říkal, zbavila ho moci jenom okolo hlavního města a všude jinde si Talibán vládne. A co se týče těch voleb, tam to bude ještě zřejmě krvavé, protože tam nevládne Talibán neomezeně, ale jsou tam ty docela vážení a respektovaní kmenoví a klanoví vůdci a ty většinou spolu celá staletí tyto klany válčí, takže tam to bude asi pěkně ostré. A podíváme se ještě, co afghánský prezident Ašraf Ghani vzkázal Německu, že by se nemělo stát pevností a uzavřít před afgánskými migranty, protože prý má země nízkou porodnost a potřebuje zahraniční pracovní sílu. Ghani řekl, že je potěšen, že tolik Afgánců z jeho země uteklo v uvozovkách přímo z táboru, aby se v Německu stali předními doktory, inženýry, počítačovými experty a dalšími. V této souvislosti je třeba připomenout, že Afghánistán je největším producentem opia. Na otázku německého reportéra, zda je pro jeho občany bezpečné se vrátit domů, řekl, že bezpečí je v Afghánistánu velmi těžko definovatelné a každý migrant se podle něj rozhoduje psychologicky a morálně, zda je pro něj návrat bezpečný. Reportér Bildu vznesl otázku rostoucího skepticismu Němců ohledně schopnosti migrantů ze zemí třetího světa se integrovat a afgánský prezident mu odpověděl, že se Německo nemůže stát pevností. Afgánské migranty má prý soudit podle jejich úspěchů a ne podle činů těch mnoha, kteří byli odsouzeni za vraždy, znásilnění, terorismus a další trestné činy. Německo je pro mě majákem naděje a majákem sociální integrace a ekonomického růstu a také soucitu, lidského soucitu, řekl ještě Ghani. Angela Merkelová prý svým otevřením hranic učinila racionální rozhodnutí v rámci klesající evropské populace a také řekl, že kapacita společnosti vstřebávat je větší, než by ti, kdo šíří strach, věřili. No vidíte, otázka, kterou Evropa řeší, je systém demografie. Nemáte porodnost. Na udržování vaší sociální politiky potřebujete pracovní sílu, potřebujete injekci, mladé generace. Ghani se jednoduše mýlí. Migrace v Evropě rozvrací řád věcí tak, jak jsme je znali. Země s vysokým počtem migrantů nezaznamenávají nějaký obrovský ekonomický skok. Jediný obrovský skok je zaznamenán v míře kriminality, která ničí velká města Británie, Švédsku, Německu, Itálii, Rakousku a v dalších zemích. Ale neobjevuje se v zemích s minimálním počtem migrantů, jako jsme my, Slovensko, Polsko nebo Maďarsko. Vytrácí se pocit komunity, když vás nutí nazývat krajanem cizince, který přišel teprve před pár lety a nemá s vámi společný jazyk, kulturu ani krev. Takže já to zkrátím. Vladimíre. Já bych trošičku toho prezidenta opravil. On tam mluvil o počítačových technikách, expertech a o inženýrech. Já bych řekl, že všichni ti migranti z toho Afghánistánu jsou především lékaři a jsou to chirurgové, protože oni chudáci nemají k té své praxi možnost skalpelů, protože na to nemají, tak používají nože. A ty nože, jak vidíme, používají velmi často a velmi dobře. To umí. Takže to je opravdu to umění, kterým obohacuje Evropu příliv uprchlíků z Afghánistánu. Ano, učení dělá umění a toto učí malé děti. Ano, viděli jsme to. Od útlého věku. Viděli jsme to na videu. Podíváme se zpátky do Německa a pak skočíme do Švédska. AfD v průzkumech válcuje voliče Merkelové ve východních spolkových zemích. Podle posledního průzkumu volebních preferencí realizovaných německými
německým institutem pro výzkum veřejné mínky, jmenuje se to Infratest DIMAP, spolková kancléřka Angela Merkelová rapidně ztrácí voličskou podporu ve východoněmeckých spolkových zemích bývalé Německé demokratické republiky. Přispěly k tomu i nepokoje v Saské Kamenici, které se naopak odrazily v nárůstu popularity euroskeptické a národně konzervativní strany AfD, tedy Alternativy pro Německo. Já se omlouvám, čtu to rovnou ze slovenštiny. AfD se vůbec poprvé dostala na místo, kdy předběhla v průzkumu vládní křesťansko-demokratickou unii CDU Angely Merkelové. Až 27 voličů v Brandenburku, Mecklenburgsku, předním Pomořansku, Sasku, Durínsku a Sasku Anhaltsku ve volbách dalo svůj hlas AfD. 27%. Nejenom voličů, ale 27%. Dostali. Prospěch CDU je podle průzkumu ochotných hlasovat pouze 23% voličů. Na třetím místě by se umístila levicová Die Linke s 18%, až za ní by následovali sociální demokrati SPD s 15%, zelení 7% a svobodní demokraté FDP 6%. Takže to je docela dobrý nárůst. Co říkáš? Je to na nic. Volby byly v loni. To znamená, že teďka, jestli se překlánějí proti Merkelové, tak jim je to platný jak mrtvýmu zimník, protože ta si v klidu to celé to své volební období dovládne. To by se musela vyvolat nějaká vládní krize a ta se nemá šanci vyvolat stejně tak, jako se nemá není šance vyvolat vládní krizi tady u nás v České republice, aby jsme tady trošičku změnili to klima politické, tak ani v Německu. Takže to je klasika. Vždycky vyhraje Merkelová nebo CSU, CDU nebo tak nějak a potom ztrácí. Podívejme se na Macrona, ten je na historicky nejnižší ztrátě popularity francouzského prezidenta, ani ten slizoun Hollande takhle hluboko nespadl, ale co je to platné, když je to chvíli po volbách. Ale budou tam probíhat v Bavorsku zemské volby, takže doufám, že se to tam uvidíme. Je to jenom, samozřejmě je to svobodný stát, oni tam říkají svobodný stát Bavorsko, jo? Takže Bavorsko má opravdu specifické postavení mezi ostatními spolkovými zeměmi Německa a můžeme si jenom přát, pokud by to rozkývalo to křeslo Angely Merkelové, ale zeptám se tě jinak. Myslíš si, že by se tam dostali, by se opravdu to křeslo s ní zvrhlo, že by se tam dostali lidi, jako je Matteo Salvini v Itálii? No, my tam máme Bystroně, takže doufám, že ten se tam dostane a že přece jenom se trošku to projeví v té orientaci a vůbec směrování. Bavoři jsou takový konzervativní, hodně konzervativní, takže já si myslím, že tam i ty hranice, že tam vlastně hlídají. Domnívám se, že by to mohlo mít vliv potom na celkovou atmosféru v Německu a že snad i ty západní takový, jak to řekla, zdegenerovaní blahobytem Němci, že se rozhoupají, protože jim dojde, že asi tenhle směr, který nabrala Merkelová, je pro Německo zničující. Podívej se, jak se teďka kamarádí s Macronem, který s malým Napoleonkem, který vyskakuje dokonce i na Salviniho, ale ten mu to pořádně spočítal. Takže já vidím, že tady tito dva pracují pro ilumináty, pracují pro globalisty, je to úplně jasné, kam chtějí směřovat Evropu, ale snad zdravý rozum zvítězí. Jenom znovu opakuji. Budou volby v Bavorsku, můžou rozkývat křeslo s Angelou, ale já
se domnívám, že to ustojí, takže tyto preference jsou sice příjemné pro lidi, kteří chtějí s tou migrací v Evropě něco dělat, ale jinak to nebude mít vůbec žádný dopad na celkovou politiku Německa. Tam by muselo dojít naprostému radikálnímu obrácení. Podívej se na Salviniho a na to, jak mu hází Conte a prezident socialistický klacky pod nohy. A Salvini říká, že bude chtít 500 000 těch imigrantů vyhodit, protože tam jsou nezákonně, nebo v podstatě jsou tam zbytečně. Jeho program budeme číst. No, ale podívej se, jaký s tím má problém a musí přijímat další. Takže... No tak on je vzal, protože viděl si, jaký byl na něj nápor. Já kdybych to končil. Dobře. Tak já jsem chtěl jenom říct, že ministr vnitra je sice velký zvíře, ale aby mohl ty reformy svíc potračovat, musel by být premiérem a to není. Já doufám, že bude jedno. Jednou ano, ale v současné době není. Já už to nebudu rozebírat, protože co se týká těch posledních imigrantů, kteří tam připluli na ty lodi Dičoty, tak on je vpustil kvůli tomu, že vlastně se tam klerikové nabídli, že se o ně postarají a také Albánie, se jmenuje část z nich, takže bohužel samozřejmě většina už jich zdrhla z těch zařízení a pohybuje se někde po Itálii. Ale vrátíme se k volbám a podíváme se do Švédska, protože ve Švédsku se dnes začaly ve Švédsku volby, ve kterých si Švédi zvolí poslance Národního parlamentu, ale i členy zastupitelstev měst z vyšší a vyšších územních celků, informovala o tom agentura AP. Ve Švédsku je přibližně 7,5 milionu registrovaných voličů, kteří si mohou vybrat ze 6300 kandidátů na poslance 349 členého parlamentu, píší tady Riksdagu. Podle AP je nepravděpodobné, že by v těchto volbách některá ze stran získala v parlamentě nadpoloviční většinu, tedy 175 křesel. Poslední průzkumy veřejné mínky naznačují, nebo mínění naznačují, že ve volbách opět zvítězí švédská sociálně demokratická strana pracujících premiéra Stefana Löfvena. I když její výsledek nebude určitě tak dobrý jako v roce 2014. Podle průzkumu by si švédští sociální demokraté mohli by se dopracovat na necelých 25%. Výrazný nárůst preferencí zaznamenala protimigrační strana Švédští demokraté, které podle nejnovějších průzkumů mají naději, že dostanou více jak 19% Švédů, tedy hlasů. Oblíbenost švédských demokratů začala stoupat zejména po roce 2015, když země přijala 163 tisíc migrantů, což je v poměru k počtu obyvatel, kterých je přibližně 10 milionů, nejvíc ze všech evropských zemí. Švédští konzervativní demokraté jsou stále jedinou stranou v zemi, která je extrémně kritická vůči migrantům, teda ta strana, což je politování hodné vzhledem na vysokou kriminalitu migrantů a na velký počet znásilnění, které jdou právě na konto migrantů. Ostatní strany ve Švédsku trpí v tomto směru na slepotu a hluchotu. I samotným Švédům však trvalo velmi dlouho, než si uvědomili, že muslimští migranti je doslova ničí, vycucávají a berou jim pocit jistoty a bezpečnosti, které v zemi byly dlouho samozřejmostí. A když si začali konečně dělat starosti vzhledem k této situaci, do které je dostali bezohlední politici,
tak nebyly dlouho braní vážně. Trvalo nekonečně dlouho, než se vláda začala aspoň trošku reagovat. V podstatě až potom, když sama začala mít strach o to, jak dopadne v blížících se volbách. Takže ještě tady dovětek. Třetí místo se ziskem necelých 18% hlasů by ve volbách mohla podle průzkumu obsadit konzervativní umírněná strana. Za prvé, zaplať pánbu, že Švédové uspořádali ty volby. Tam už jsme o tom před časem hovořili, že v tom roce 2014-15, že se uvažovalo, že je odloží až do roku 2005, aby nebyly volby, aby byl prý pořádek. To je dobrá zpráva, že budou volby, protože ty vždycky vyjadřují mínění většiny národa nebo těch, kteří přijdou k volbám. Méně potěšující informace je, že by to zase vyhráli ty socialisti, protože právě ty socialisti tam nacpali těch 163 tisíc těch migrantů a on jich je víc. Těch 163 tisíc to je asi to je oficiální číslo, ale sami jsme viděli teď toho nedávno, jaké to dlouho na měsíce, toho švédského prezidenta policejního, který říkal, že tam jsou desítky tisíc lidí, kteří se ztratili a nejsou v evidenci, nikdy nevědí, takže tam jich je daleko víc. A živějí se právě tím přepadáváním a zločinem. Takže podle toho, jestli je fakticky, jestli je pravda, jestli neplatí Churchillova doktrína o výzkumu nebo anketách, výzkumech veřejného mínění, tak by zase vyhráli sociální demokrati, nic by se nezměnilo. Tam ti švédští demokrati, ti jsou tvrdě proti těm migrantům a chtějí je dostat ze země pryč. Tam je něco podobného, jako to má Matteo Salvini. Takže uvidíme. Já jsem byl přesvědčen. Uvidíme, jak dopadnou volby. Já jsem byl přesvědčen, že díky té zkušenosti, které tam mají, takže tyhle ti švédští demokrati, ti, že vyhrajou volby, aby měli premiér, aby mohli určovat tu, jak je vidět. Takže Švédové jsou stejní, nebudu zprostý, jako Angličani, když si nechali zvolit starostou Birminghamu a džihadistů a Londýna, Kána, džihadistů. Švédové jsou podle mého názoru už taky ztracení. No tak říkám, uvidíme, jak dopadnou volby. Oni se báli promluvit o tom, jaká ta situace je. Normálně ty lidi se tam bojí cokoliv, jo, protože mainstream a vůbec celá ta společnost a vláda policie. Je tvrdě, samozřejmě i policie, jde tvrdě po odpůrcích. Ano, migrance. Migrace, samozřejmě. Ano. Tak a teď tedy se vrátíme k tomu Salvinimu, tak jak si o něm mluvil. Salvini představí plán deportací. A říká, že více migrantů rovná se více zločinců. Místo předseda italské vlády a ministr vnitra Salvini oznámil, že v následujících dnech představí plán deportací migrantů z Itálie pryč. Plánuje několik postupných kroků. Prvním je odebrání takzvaného humanitárního pobytu, což je povolení k pobytu pro žadatele o azyl, kteří nemají nárok na plný azyl, ale v zemi je jim dovoleno i tak zůstat. Druhým krokem bude přemístění peněz, které se dnes vydávají na přijetí migrantů, naopak na jejich dobrovolnou i nucenou repatriaci. Pro rok 2018 Salvini doufá v získání částky 500 tisíc euro do repatriačního fondu. V letech 2019 a 2020 pak zvýšení této částky na 1,5 milionu. Problém je i nárůst zločinu a Salvini zveřejnil data ministerstva vnitra ukazující, že více než polovina zatčených z minulého týdne byli cizinci. Více migrantů znamená více zločinců. Čísla jsou jasná, řekl Salvini a dodal, že se mi povedlo zredukovat tolik připlutí a příchodu, a to i přes hrozby a stížnosti, je pro mě důvodem k hrdosti. A to zcela oprávněně. Takže Vladimíre, jestli chceš se k tomu ještě... Já jenom
pozvu naše posluchače na 17. září, kde pondělí, kdy od 19 hodin tady opět vystoupí Monika Piloni s aktualitami, s nejnovějšími zprávami právě od Matea Salviniho. Tak Salvini nastartoval v Evropě správnou cestu. Takhle by měly v podstatě fungovat všechny státy. Díky Salvinimu a díky Orbánovi už začala trošičku měknout i zpočátku velmi tvrdá Evropská komise s těmi hrozbami, protože oni už dneska od těch neskutečných cifer za nepřijatého migranta ustupují, protože vidí, že by to těch států nedostali. A já jenom doufám, že podobně jako se to děje v Itálii, tak že se tady u nás zesílí boj proti přijímání migrantů, protože ať se nám to líbí nebo nelíbí, oni nám sem lezou, máme jich tady hodně. Stačí se podívat po tom, já jsem dneska viděl na parkovišti v Veslaném, tak tam šel nějaký ten musulmán a měl tam sebou ty hadrářky, jo, ty ženský, ty byly... Žádnej troška. Jo, takže a bylo to odpoledne, když jsem na tebe čekal, takže to je hrůza tohleto. Takže je máme tady, ale musíme se tomu bránit a bránit se tomu můžeme jedině tak, že budeme proti tomu protestovat a nemusí ty protesty být jenom na demonstracích, může se protestovat i u svých politiků, protože vážení, každý politik, každý poslanec, sněmovny a senátor ze zákona musí mít ve svém volebním obvodu nebo okrsku, musí mít kancelář, kde jsou uvedeny i dny a hodiny, kdy tam musí být. Tam na ně můžete útočit, tam na ně můžete za nimi chodit a nabádat je k tomu, aby hlasovali proti ty migraci. Protože mnozí z těch politiků jsou promigrační a je to něco podobného. Nám tady připravují, co je vedle v Německu. Podíváme se do Anglie. Předseda UKIP podporuje vstup Tommyho Robinsona do strany. Do strany UKIP. Šéf britské strany UKIP Gerard Batten vyzval, aby byl Tommy Robinson do strany přijat. Ohledně jeho vstupu se má konat vrcholná stranická schůzka. Vyzdvihl jeho odvahu v otázce otrokářských pákistánských gangů. UKIP vydala v minulosti zákaz vstupu bývalých členů britské národní strany BNP a EDL, aby si vylepšila své renomé strany, která je sice proti migraci, ale prostá radikálu. Tommy Robinson EDL založil. Můj osobní názor je, že bychom měli najít způsob, jak Tommymu Robinsonovi umožnit stát se členem, řekl Batten. Přestože přes všechny jeho chyby a jsem si jistý, že přizná, že je má, je neuvěřitelně statečný a postavil se za lidi i přes smrtelné nebezpečí, které mu hrozilo. Má odvahu vstát a bránit lidi a můj názor je, že v jeho případě bychom měli učinit jednu výjimku. Robinson je v Anglii lidovým hrdinou. Těžko bychom na pravici nebo dokonce na levici hledali člověka, který je tak masově oblíben a zároveň tak svými nepřáteli nenáviděn, jako právě on. Já se obávám, že jakmile by Tommy Robinson souhlasil a do té strany UKIP vstoupil, tak už to nebude Tommy Robinson, protože ho spacifikují, jak ho spacifikovali jiné. Vzpomeňme, jak plameně hovořil Nigel Farage. A co se stalo? Pak dosáhl Brexitu a stáhnul se. Já nevím, já se obávám, že je to jenom taktická hra, jak uklidit Tommy Robinsona, aby nebyl takovým nebezpečím pro ty, kteří chtějí zničit Anglii. No, tak já si myslím, že to je hlavně na Tommy Robinsonovi, jak se rozhodne. Uvidíme, jak bude smýšlet. Ono, ta jeho pozice byla skutečně velice těžká a je to člověk hrdina. Je velice odvážný. A
doufám, že se rozhodne správně. Uvidíme. Nicméně ty jsi zmiňoval Nigela Farage, který se upozadil po té, co dosáhl svého, ale já jsem zase četla, že se opět zaktivoval a že chce ještě pracovat v tom směru Brexitu. Takže uvidíme. V další zprávě se podíváme na to, co říká velice zdravý selským rozumem americký senátor, který obvinil britskou výzvědnou službu ze snahy podvést Syrii. Americký senátor ze státu Virginie Richard Black obvinil britskou výzvědnou službu MI6 ve snaze podrazit vedení Sýrie. To hlásí The Independent. Minulý týden se senátor setkal se syrským prezidentem Basharem Asadem a poté vystoupil v místní televizi. V rozhovoru řekl, že Británie plánovala uskutečnit falešný chemický útok na syrský lid, aby pak z toho obvinila vládu země. Black vysvětlil, že MI6 neplánovala jednat samostatně. Podle senátora výzvědná služba chtěla pronajmout pro tyto účely cizí vykonavatele. Některé z chemických útoků v zemi, dodal Black, jsou také dílem Britů a byly provedeny dobrovolníky z bílých přilep. Mohu říci, že plánovali falešný útok a nikoli skutečný, ale takový, kdy skutečně vytěsňují lidi z města. Vycvičili lidi, aby se ukázali jako oběti plynového útoku, dodal senátor. Vážné, závažné obvinění. Takže senátor řekl jenom to, co ví celý svět. Protože každý, kdo má trochu zdravého rozumu v hlavě, tak ví, jak to tam s těmi chemickými útoky bylo a co to zač je, jsou ty bílé přilby. Ty bílé přilby jsou de facto placené především ze saudských peněz a z dalších peněz amerických tajných služeb a britských a dělají jenom, pomáhají islámskému státu a těm džihadistům. Vždycky je Spojené státy založili ten islámský stát, jo? Takže proč by mu nepomáhali. Takže on, ten senátor, naplnul ústa. Řekl bych přímo hubu. Řekl to, co všichni rozumní lidi na světě vědí. A že to jsou falešné útoky, vylhané útoky a že mají jeden jediný cíl zničit Sýrii, aby ji mohli zase Američani, Angličani, Francouzi a další rozkrást. Podíváme se do Palestiny a na rozhraní Izrael-Palestina, kdy izraelští vojáci dnes postřelili Palestince, který se snažil poničit hraniční plot mezi pásmem Gazy a Izraelem. Muži se dostalo první pomoci, ale zranění podlehl. S odkazem na sdělení izraelské armády o tom dnes informoval izraelský list Haaretz. Předtím se ale tři Palestinci na severu pásma Gazy snažili dostat přes hranici do Izraele. Měli u sebe dva nože a byli zadrženi a podrobeni výslechu, uvedla izraelská armáda. V sobotu zemřel 16-letý Palestinec, kterého postřelili izraelští vojáci při protestu v Gaze u hranice s Izraelem. Na sociálních sítích se objevilo video, na které mladý muž z dálky směrem k izraelským vojákům hodil kámen a zamával na ně, a to 10 vteřin předtím, než ho zasáhla kulka. Násilné střety a demonstrace u hraničního plotu Izraele a pásma Gazy trvají s větší či menší intenzitou. Od konce března zahynulo při nich už více než 170 Palestinců, z nichž desítky patřily k hnutí Hamás, které v Gaze vládne. Zabit byl také jeden izraelský voják a několik tisíc Palestinců bylo zraněno. Palestinci se v souvislosti se 70. výročím založení státu Izrael snaží domoci práva vrátit se na území, která kdysi obývali. Protestují i proti blokádě pásma Gazy, kterou Izrael a Egypt zavedli v roce 2007, poté co oblast ovládl Hamás. Blokáda a konflikt Hamásu s Izraelem způsobily na tomto území ekonomickou krizi. Tak. Já jsem nedávno četl knihu o prvním prezidentu Ben Gurionovi v Izraele, který byl v podstatě jako partizán a snažil se o vznik samostatného státu Izrael. Tehdy to tam vypadalo tak, že v podstatě oni se chovali k těm
Izraelcům, těm Židům, ti Angličani, protože to ovládli Angličani, tak se chovali stejně jako nacisti, zavírali je do pracovních táborů, nedávali jim jíst a tak dále. A Ben-Gurion prohlásil, že Izrael a Palestina, pokud budou žít vedle sebe 1000 let, tak 1000 let nebude klid. A to byl člověk, jehož sen bylo vytvořit izraelský stát. A podařilo se mu to, tak ten to tam říkal. No a platí to do dneška. Ano. A platí to bude zřejmě opravdu i dále. Už to tam váčí v podstatě 70 let. Podíváme se do Moldavie. Delegace moldavského prezidenta Ihora Dodona utrpěla vážnou nehodu na dálnici Strasedny Kalarasy, informuje moldavský televizní kanál publika.md. Podle předběžných údajů byl prezident převezen do nemocnice, uvedla zpráva. Podle televizního kanálu se na vozovce stala nehoda s nákladním automobilem, v důsledku čehož se jeden z automobilů převrátil. Policie potvrdila nehodu, ale odmítla poskytnout podrobnosti. Dvě auta oficiální delegace prezidenta země se dostala do dopravní nehody. Lidem byla poskytnuta lékařská pomoc, informovala moldavská policie. V tiskové službě hlavy Moldavska informace o incidentu dosud nebyly potvrzeny. Tak prezident Dodon byl velice proruský, měl dobré vztahy s Putinem na rozdíl od parlamentu, který vlastně mu dělal to nejhorší. Dá se říct, že to není jen tak náhodou. Samozřejmě vždycky, a platí to už od dob automobilismu, dopravní nehody byly výbornou zbraní na likvidaci nepohodlných politiků. A vzpomeňme na Alexandra Dubčeka a co se o tom všechno zjistilo potom. Takže já jsem přesvědčený, že ta nehoda nebyla náhoda. Ano. A pomalinku se vracíme k nám, tedy k našemu politikovi, europoslancovi, který říká, že Evropská unie uprchlíky umí zastavit, ale nechce. Europoslanci mají tajný plán, tvrdí politik. Evropa by dokázala nelegální migraci zastavit za pouhé 2 týdny, pokud by chtěla. Namísto toho spřádá plán, tvrdí poslanec Evropského parlamentu Jiří Pejn. Evropská unie by podle europoslance neměla přijímat migranty. Tvrdí, že migrační krizi nezvládá ani Německo. Neví, kdo tam bydlí, nezná pravá jména příchozích ani jejich původ. Proto bychom od nich uprchlíky brát neměli. Za to nemůže přece nikdo jiný a není žádný důvod, abychom v této věci drželi solidaritu, když někdo něco udělá špatně, aby to dělali i ostatní špatně. My bychom měli apelovat na Německo, ať jsou solidární s těmi státy, které mají na svém území pořádek. Ať mají přesnou evidenci, kdo tam je, uvedl radu interview ČT24 Pain. Přistěhovalci, kteří přicházejí, chtějí podle něj třeba do Německa nebo Švédska, ale hranice hlídá Itálie nebo Řecko a Německo. Na to nemá vůbec žádný vliv. To považuje za velký problém. Navrhuje proto, aby došlo k obměně Schengenu, který prý zastaral. Schengen byl koncipovaný na období studené války. Mohli bychom místo něj mít krizový plán B, kdy vytvoříme v Evropě několik regionů, států, které mají podobné bezpečnostní prostředí, třeba V4 nebo Skandinávie a podobně, dodal. Tvrdí rovněž, že Evropa má dostatek kapacit, které by měly být schopné pašerácké gengy identifikovat a zlikvidovat. Kdyby chtěla, tak do 14 dnů dokáže migraci porazit a zastavit, ale jsou tam lidé, kteří to nechtějí, varuje Pain. Stovky poslanců Evropského parlamentu si přejí migranty, aby narušili struktury, které brání totální evropské integraci. Oni mají představu, že směs různých barev pleti a národů je správně a je to cíl, ke kterému máme směřovat, doplnil europoslanec Pain na adresu stovek poslanců Evropského parlamentu. Já nevím, z jakého stranu tam kandidoval. On byl kdysi poslancem ODS
a potom s ní nějak vystoupil, já nevím, za koho tam kandidoval, nicméně... Mě jenom tak napadlo, jestli tam není za Svobodné. Je to možné, že tam je za Svobodné místo Macha. Je to, nevím, právě tam to nebylo uvedené, za co tam, já se musím potom podívat na internet. A jenom proto, že mluví velice rozumně a mluví pravdu. Právě proto bych soudila. Takže je to jeden z mála europoslanců, který nepodlehl těm tenatům, iluminátů, kteří si je tam různě všechny obklíčkovali. Takže teď se hrozej o to, jak dopadnou v Evropě příští rok volby, protože kdyby to dobře dopadlo, tak by ti to ničitelé evropské bílé rasy postrouhali. No, kdyby to opravdu optimálně dopadlo, tak by přes polovinu europoslanců mohli být euroskeptici. Ale a to pak záleží, by se mohli začít dít věci. To záleží samozřejmě na lidech, aby chodili k volbám, aby dali hlas těm správným lidem. Poslední zpráva, kterou tam mám připravenou, tak je pro tebe, Vladimír. Vnitro si došlápne na přestavěné flobertky. Neříkám, že bys jí měl. Ale je to zajímavá a docela alarmující věc. Předělávání ostrých zbraní na neškodné flobertky, které lze palebnou silou přirovnat ke slabším vzduchovkám a které se lze pořídit bez zbrojního průkazu, chce zatrhnout ministerstvo vnitra. Podle rezortu totiž přestaveb přibývá a ministerstvo varuje, že flobertky lze předělat zpět na ostré zbraně. Zatímco podle údajů vnitra v roce 2014 se přestavilo 30 ostrých zbraní na flobertky, v roce 2016 a 2017 to bylo již 900. U přestavěných expanzních zbraní je situace podobná. V roce 2014 to bylo 48 případů, loni se už přestavila 1000 ostrých zbraní. Lze předpokládat, že navrhovaná právní úprava bude mít pozitivní bezpečnostní dopad, neboť do budoucna omezí možnost uvádění takových zbraní, které lze přece jen snáze upravit na ostré zbraně do prakticky volného oběhu. Píše vnitro v důvodové zprávě chystaného vládního nařízení. Výrobci nesouhlasí. Se závěry rezortu ale nesouhlasí výrobci zbraní, například podle technického analytika Jaroslava Pekaříka z firmy Alfa Proj. Utahování šroubů vnitro řeší problém, který vznikl na Slovensku, kde přestavba zdaleka nedosahuje českého standardu a předělání takové flobertky zpět na ostrou zbraně v celku jednoduché. Tedy na Slovensku. Pak takové zbraně začaly dovážet do Británie s velmi restriktivní zbraňovou politikou, kde gengy předělávaly na ostré zbraně a střílely jimi po sobě. A kvůli těmto štlendriánům chce vnitro aplikovat nespravedlivou kolektivní vinu na naše firmy, které zbraně důkladně předělávají a ty je pak velmi složitě musí měnit zpátky na ostré zbraně. Řekl právu Pekařík. Flobertky mají efektivní dostřel tak 5 metrů, ale energie náboje je tak omezená, že zbraň není vhodná ani na sportovní střelbu. Navíc po každém výstřelu je třeba ručně přebít. Flobertky jsou takovou hračkou pro dospělé, kteří chtějí mít atrapu ostré zbraně, do které vloží náboj a která při zmáčknutí spouště udělá prsk. Na flobertky se přestavují ikonické zbraně, které se objevily ve filmech jako Walter, PKK, agenta Jamesa Bonda, konstatoval Pekařík. Walter PKK, to byla pistole. Walter PKK, PKK je to německy. Ano. Tak. Hrozí pokuta vnitrem prosazované vládní nařízení z části souvisí se směrnicí Evropské unie o zbraních, která zpřísní podmínky pro legální nabývání a držení zbraní. Tu mělo Česko včlenit do svého právního řádu do 14. září. To už se nestihne. Plánuje ale podle šéfa sněmovny Radka Vondráčka z ANO zařadit příští týden směrnici na schůzi sněmovny a projednat ji v prvním čtení.
Neschválením směrnice na sebe Praha upoutá pozornost Evropské komise, která se začne pídit, proč si Česko dává na čas. A pokud Evropská komise nabyde dojmu, že Praha nekoná, tak věc postoupí Soudnímu dvoru Unie, který pak bude rozhodovat o případné pokutě. Jenže ani komise nemá zameteno před vlastním prahem. Zatím přijala jen jedno z pěti prováděcích nařízení, která jsou pro směrnici o zbraních klíčová a která měla být přijata také do 14. září. Česko tak může v mezičase argumentovat touto skutečností, případně i tím, že některé novinky, které chce zavést Evropská komise, u nás už platí. Evropskou směrnici o zbraních sněmovna projednat nestihne. Mezi poslanci převládá názor směrnici z programu vyřadit a počkat na rozhodnutí o žalobě, kterou Česká republika podala k Evropskému soudu, řekl k tomu právu premiér Andrej Babiš. Žalobu podalo Česko před rokem a verdikt se čeká už v první polovině roku 2019. Postup vládní koalice ANO a sociální demokracie ale kritizuje poslankyně ODS a šéfka sněmovního branného výboru Jana Černochová. Podle ní byla dohoda mezi předsedy klubu, že se směrnice nebude otevírat do rozhodnutí soudu Evropské unie. A proto nechápe Vondráčkova slova, že by se měl zákon projednat v prvním čtení. Je úplně jedno, jestli je návrh zaparkovaný v organizačním výboru nebo v prvním čtení. A teď chce pan Vondráček dělat kulaté stoly, které mohly probíhat už od dubna. To mi nedává smysl, řekla právu. Navrhne směrnici stáhnout. Vidíš, jak to vypadá v našem parlamentu. Tak k těm flobertkám zítra od 19 hodin. Hned po pořadu na dopisy posluchačů tady bude opět po čase bezpečnostní expert a expert na zbraně pan Jan Skalický, se kterým se budu o tom bavit, a on vysvětlí, jak jsou ty flobertky snadno předělatelné. Tam jsou odvětrávací totiž otvory, že ta prachová nálož, tu kinetickou energii, kterou by vyhnala tu kulku ven, tak vidíte takhle do stran a ta kulka se v podstatě jenom vyvalí a spadne před tím. No pět metrů, no, tak co to je opravdu směšné. To je taková plynová pistole, pořádná plynová pistole, má dosah toho plynu 4 metry a je to jenom plyn a zasáhne toho útočníka, takže nevidí třeba. Tak o tom tak si budeme povídat. Ale každopádně ten zákon, to, co dělá Evropská komise, tak má jeden jediný důvod. Aby se Evropané nemohli bránit útokům migrantů. Lidi, je to zcela evidentní. Tak si pořizujme praky. Podívejte se na husity. Práčata ty byly strašně úspěšní. Tak si pořídíme praky. Tak, nebo si zase okopeme cepy. A nebo si uvědomte, měli bychom si kupovat motorové pily. Tak oni i pořádný klacky jsou taky. Jo, a takový klacek je taky docela dobrý. Takže budu si o tom zítra povídat, ale je to svinstvo, ta Evropská komise, je to zkrátka dobře. Já jsem přesvědčený, že Evropská unie je nereformovatelná, a že i kdyby ti poslanci, ti euroskeptici by vyhráli, tak podívejme se na současnou praxi, kolik takových lidí tam šlo, že to budou měnit a jak se otočili. Já jsem přesvědčený, že je nereformovatelná, že je přežitek, že je potřeba ji rozpustit, a pokud by se nerozpustila, takže je potřeba z Evropské unie utíct vším možným způsobem. Ideální. Třeba i za cenu, že bychom se tady měli hůř. Já tomu nevěřím, to nám nakonec řekl ekonom pan Martin Kunštek, zase tady bude. Tak já jsem skeptický vůči té Evropské komisi, protože to je taková snůška zločinců, která jenom chce zničit Evropu. Zničit Evropu. A to se líbí prezidentovi loutkové vlády v Afghánistánu, který mimochodem
Afghánistán je, to jsem zapomněl říct, je jeden ze států, který nepřijímá letadla s vracenými uprchlíky. On je tam nechce. Totiž oni se vracejí a už toho mají tak plný zuby, že jdou do Talibánu. Takže pan prezident nechce tyto lidi, nechce. Protože ví, že určitě jeho podporovat nebudou. A jeden nejvíc se mi líbí Maroko a Alžírsko, které vrací 10 000 Afričanů z té subsaharské končiny, vrací zpátky, mnohdy drastickým způsobem. A já říkám, nikdo je tam nezval, mají co chtěli. Tak by jsme měla chovat každá evropská země, jako Alžírsko a Maroko, že to vracet, já bych je naladil na ty samé člunky, na kterých přijeli, a podvez bych je pod nějakýma flotilama eskortním, abych je odvez do mimo evropské vody a tam ať si dopádlujou zpátky do té Afriky. Teď se podívej na pošahanou Mayovou, jak se chová. Je jí jedno, že se tam znásilňují děti. No je to jedno. Je to úplně jedno. Ještě s nima tancujou. Merkelová, která taky udělá všechno pro to, aby ti migranti přicházeli. Jí to vůbec nevadí, znásilněné Němky, zabití Němci. Nevadí. Ne, naopak, ona bude říkat, že vy jste ti špatní, že se nechal, já nevím, jak to říct, ale jak to je to Májová? Absurdní. Co řekla Májová? Je to, musíme si na to zvyknout, že nás budou občas zabíjet, patří to k té kultuře. Tak se na to musíme zvyknout. Sakra, jak si mám zvyknout na to, že mě někdo může zabít? No, já jsou si to ujetý baby. Radši zvykla, kdyby ona byla tou obětí někde. To by mi bylo daleko příjemnější. Asi tak. Asi tak. Takže, vážení milí posluchači, zavředli jsme až nikam úplně jinam. Já dneska vás nepozvu na Petra Žantovského, protože, jak jste slyšeli, měli jsme trošku takový náročnější den, kdy nebyl často načítat, takže rovnou si můžete poslechnout Kulturní večer a Válku smloky od Karla Čapka. Je to v dnešní době aktuální? Ano, přesně tak. Pan Povondra je viděl u Vltavského mostu a já je viděl dneska, ty mloky. Tak fajn, dáme si tady takovou veselou písničku, protože ty zprávy nejsou moc optimistické, dáme si tady od Rangers inženýrskou a potom už se s vámi rozloučím. Takže vám za sebe přeji dobrou, klidnou noc. Můžeš i za mě. Ty si to řekneš tak sama. Takže krásný večer, krásný zbytek dnešního dne a dobrou noc a mějte se fajn. Brzy nashledanou. Dobrou noc.